pojede Johana Hradilová, Sokolničné Chorlický horách. Mára Gašparinková ještě v loni bojovala v kategorii třicátý. Za pár okamžiků cíle máme ji tady 21:8:17. Hradilová je ročník 2000. A jak vidím, tak tam poukla rukou, to znamená, že to bude v pořádku. Číslo 11 byla 13. po prvním kole. Zatím tady máme ten první kožek, tohle už nám, ano, Viktorka Vidrová je druhá se ztrátou 1:41. No ty mezihodí. Míša Vitesková první o 27:30. Přátelé, sledujeme tu nejlepší 15 druhého kola mladší žáky, taky vede Metesková, druhá Gašparinková, Tereza Součková je v cíli a je třetí. Tereza Součková třetí se ztrátou 49 . Čtvrté místo. Ztráta 1:36. Karolína Štraubová 32. Karolína Štraubová 9. po prvním kole sportovní klub T. Štraubová první, Gašparinková druhá. Štraubová první. 25 náskok. Karolína Štraubová se dostává do vedení. 1:27:65, náskok 25 setin. 8. po prvním kole, přátelé, to znamená, že jich tam máme ještě 7. 7 z té nejlepší 15. Pak dalších 27. Adéla Miškovská. 6. místo. Adéla Miškovská 6. místo, ztráta 1:73. Páté místo pro značku Hankovou. Veronika Vanická do cíle nahoře na startu se připravuje Lenka Košťálová, potom pojede Anika Fajšerová, dále Kotadová, Volková byla první po prvním kole. Tak, Veronika Vanická je třetí. Veronika Vanická třetí se ztrátou 50 setin. Lenka Košťálová do cíle, jak jsem říkala, byla 5. po prvním kole. Závodnice Bižu Jablonec. Lenka Košťálová, druhé místo. Lenka Košťálová ztrácí 24 setin, je na druhém místě. Stále vede Karolína Štraubová s časem 1:27:65. 4. po prvním kole, to znamená, že na startu máme tu nejlepší trojku. To Radka Zilarová. Radka Zilarová. Sára Kotavová. Zatím vede Karolína Štraubová, druhá je Lenka Košťálová, třetí Michaela Vitesková. Jedeme. Sára Kotavová první místo o 30 setin. Sára Kotavová první místo v součtu času 1:27:35. Nina Zbožilová druhá po prvním kole.
Karolína Štraubová, druhá Lenka Košťálová, třetí Bořilová a je první a má krásný náskok. Nina Bořilová 1:13, náskok na druhou Sáru Vltavovou. Anna Volková, sportovní klub ještě, jak jsem říkala, vítězka prvního kola. Nina Bořilová vede, Sára Vltavová je druhá, Karolína Štraubová třetí. Chvíle napětí, Anna je tady, všichni jsme se otočili na tu tabuli a vidíte to jako já. Anna Volková vítězí s náskokem 3:52. To chce potlesk, blahopřeju. Šparíková, 9. Součková, 12. 13. dívejte se společně se mnou 1:30:45. Adéla Košková, 19. Fialová na trati, už ji máme v cíli, 17. místo pro Gábinu Fialovou, 1:31. Do cíle, přátelé, Ivana Marková, Juliána Šindelářová. Ivana Marková je v cíli na 18. místě. Za ní jeden další závodnice a to je Bára Pavlásková. Na startu Hana Lukášová. A mladší žákyně vyhrála Anna Volková. Sportovní klub ještě. Děvčatu blahopřeji samozřejmě. Vyskoč nahoru. Máme je tady. Podmínky by mohly být lepší, ale tak jsem spokojená s tím umístěním a cíle asi se dostat do reprezentace nebo na nějaké mezinárodní závody. No, tak včera se mi to nepovedlo, tak dneska jsem si vylepšila náladu a ty cíle, tak chtěla bych se udržet v té reprezentaci. Výborně, tak jo, dobrý to bylo.